obavy, strach z neznámého, co, jestli budu třetí host, jestli se mě namaže na chleba, tak jsem váhal. Ale zvědavost nakonec zvítězila. Představu jako nemám, protože ten okruh může být velmi široký. Působení v Chomutově, působení ve Dvoře, působení v Africe. Já jsem s nástupem říkal, že bych chtěl navázat na to, co dobrého udělali mý předchůdci a pokusit se na tom, co nejméně pokazit. A zatím se zdá za ty 3 roky, že jsem toho snad moc nepokazil. Takže to je úspěch. Troufám si říct, že lidi, kteří v té zahradě nebyli 3 roky, tak potřebují plánek, aby se tam vyznali. Jsou tam úplně nové cesty, jako které tam nikdy nevedly. Je tam spousta atrakcí pro děti, je tam teď úplně nový vchod v africkém stylu. To, co jsem tam chtěl já přinést, je navázat na Wagnera, který přivezl velká africká zvířata, a já nebo my dneska s týmem, s kolektivem jsme chtěli, aby návštěvník, který tam přijde, se tam cítil dobře jako Africe, aby na něj dýchla Afrika. A to k tomu pomáhá africká kultura, africká kuchyně, africká zvířata, a snad se to daří. No tak snažím se na to co nejméně myslet a jenom doufám, že se mi nezadrhne řeč.